Takže dobrý den, dovolte, abych se představil. Mé jméno je Martin Krauturs, pracuji ve společnosti UPC Česká republika na pozici ředitele pro strategické programy přístupové sítě. Nejdřív dovolte poděkování Združení Sezne, že jsem tady mohl vystoupit a prezentovat stav projektu implementace IPv6 protokolu v sítě UPC. Já jsem tu přednášku rozdělil na takové dvě části. V té první zhrnul služby, které mi naše společnost poskytuje, ale to z pohledu právě protokolu IPv 4 nebo 6, a v té další části se zaměřím potom na tu konkrétní implementaci IPv6 pro rezidentní klienty. Tak, to je ten přehled služeb. Základem sítě naší je optická síť optických vláken metropolitní a páteřní po celém území České republiky, na které potom provozujeme DVDM technologie a CVDM technologie. A ta délka té sítě vyjádřena vláknovou délkou je asi kolem 6200 km. Na této síti provozujeme optický vláken, provozujeme tři typy sítě. Ta pravo dole, pardon, tak to je vlastně distribuční síť, sloužící pro video distribuci broadcastových signálů. Není určena pro veřejnost, čili já se o ní dál zmiňovat nebudu. Klient s ní v podstatě nepřijde do styku, slouží pro distribuci videosignálu. Pak to jsou dvě sítě, tady sloužící pro skupinu UPC Business a druhá síť rezidentní, pro rezidentní klienty a SOHO zákazníky. Ty sítě jsou obě fyzicky oddělené, mají teda společné body v několika místech na republice, ale jsou obě v součásti autonomního systému AS6830. Ten autonomní systém AS6830 provozuje naše mateřská společnost se sídlem v Nizozemí a spadají do toho vlastně další země, nejenom teda Česká republika, ale v rámci Evropy dalších 11 zemí. Tak, když se podíváme konkrétně na ty služby nabízené na sítích UPC Business, tak to jsou pro oblast, zaměřujeme se na oblast firm a korporací a velkou obchodu. Pro korporace a firmy to připojení do internetu samozřejmě. Tam nabízíme full dual stack provoz IPv4, IPv6, nejčastějším rozhraním Ethernet 10, 100, 1 gigabit. Pak to jsou služby datové, to znamená VPNky různě po republice, v rámci měst a tak podobně. Co který klient si přes tyto sítě provozuje, to je vlastně na jeho víceméně libovou vůli. Pak to jsou hlasové služby. Tam to jsou dva typy služeb, hlasové řešení 3CX a virtuální telefonní ústředna. Obě jsou v současné době provozované na protokolu IPv4. Zatím příliš velký zájem na IPv6 nebyl, ale ta šestka je v současné době v přípravě. A pak to jsou housingové služby, ty jsou také s podporou IPv6. A ten velký obchod je zaměřen vyloženě na velké společnosti, v podstatě malé providery také, a tam také nabízíme IPv4, IPv6, full dual stack, nebo transitní provoz taky. Jeden z produktů, které nabízíme. Čili shrnuto tady v té pravé části je, že síť UPC Business zahrnuje v dnešní době kolem 900 přístupových bodů, míst, kde může být daná společnost připojená. Rozsah IP adres, které používáme pro B2B klientelu, a standardně od roku 2011 nabízíme klientům blok s maskou 48 bitů, B2B klientům. Ano. Ten stávající provoz, jak jsem se koukal minulý týden, tak činí ve špičce asi 3 gigabity, což je pro ten provoz na té B2B sítě asi 2% provozu ve špičce. Tak, teď pojďme na tu část rezidentní sítě, to je takové shrnutí v té tabulce o rozsahu, která nám říká rozsah té sítě, jak je velká. Počet bytových jednotek 1,4 milionů, 101 měst a huby, takzvané, to znamená technologie, kde jsou umístěné takzvané CMTS, to jsou zakončovací zařízení kabelových modemů, těch je 79, a internetových klientů 473 tisíc, 149 tisíc hlasových služeb a video služeb 69 tisíc. To je stav ke konci roku 2016. Jo. Tady je mapka, kde všude poskytujeme služby, v kterých městech dostupno je možné ověřit na internetu. Tak, další slide teďka už konkrétně k těm... Ano? 1 celá... potenciálně připojitelných zásobek. Jakoby. Třetina je využitá skutečně pro internet.
Může být 100%, ale zapojený je v tuto chvíli. No, no. Tak. Služby, které poskytujeme, tak poskytujeme triple play služby, což je internet, hlas a video. U internetu, pardon, přeskočil. Tak u internetu je to potřeba mít kabelový modem samozřejmě, který teda běží na privátních IPv4 adresách. Ta síť i privátní je samozřejmě nedostupná pro klienta, klient dostává veřejné IPčko. A nabízíme také statické IP adresy DHCP/4. Pak je tady další služba, která se jmenuje Wi-Fi, a to je vlastně možnost připojit se mimo svoji domácnost do sítě internet. A to nejen v České republice, ale i v zahraničí, tady jsou vypsány ty země. Tam používáme dvě řešení, buď je to podle typu modemu, a je to buď centrální NAT, takzvaná Wireless Access Gateway, tam klient dostává privátní IPčko a je za nějakým NATem centrálním, anebo klient dostane teda veřejné IPčko. Jo? Pokud se náš klient nachází třeba v Nizozemí a připojí se na tuto službu, tak dostává IP adresy z rozsahu toho nizozemského operátora. A naopak. Telefonní služby nebudu nám zmiňovat, běží všechny na privátních IP adresách. A pak jsou tady videoslužby, se kterými je potřeba mít nějaké hardware zařízení. A tu máme dva typy, HD Media Box a HD DVR Media Box. Rozdíl mezi nimi je v tom, že HD Media Box běží teda oba běží na veřejných IP4 adresách, ale HD Media Box neobsahuje interní kabelový modem, takže je nutné připojit pomocí externího kabelového modemu. A ten HD DVR Media Box obsahuje u sobě integrovaný kabelový modem. Čili lineární služby jsou šířeny pomocí standardu DVBC, IP protokol se vůbec nepoužívá. A nelineární služby, což je MyPrime, zpětné zhlédnutí nebo aplikace, tak ty běží na veřejném IPv4 internetu. Jako nástavba k té službě jsou ještě další služba, která se jmenuje Horizon Go. Ta běží pro mobilní aplikace a notebooky. Není tam nutná podmínka připojení k internetu do sítě UPC, ale fyzické umístění toho uživatele na území České republiky. Jsou tam možná nějaké další omezení, to tady nemám jako zmíněno. A toto řešení nabízí vlastně kabelovou televizi přes IP protokol verze 4 nebo verze 6. Je to ve full dual stacku už od svého samopočátku před nějakým 2 lety. Mám pocit, že to bylo zahájeno tato služba. No. Takže to je plně IPv4, IPv6. Tak a nyní technické řešení pro rezidentní klienty. Jaké cíle jsme si kladli, když jsme zahájili tento projekt před těmi 5 lety? Tak samozřejmě zajistit kontinuity poskytovaných služeb po vyčerpání IPv4 adres pro stávající klienty. Pak to bylo bezproblémové zprovoznění Dual Stack Lite IPv6 pro ty nové rezidentní klienty. To znamená, výchozí IP adresa pro nové klienty bude IPv6 pouze. Jo. Do budoucna také plánujeme migraci části stávajících rezidentních klientů z T4 na IPv6 Dual Stack Lite. A za tím účelem vlastně de facto všichni noví klienti už dostávají zařízení kabelové modemy, které jsou kompatibilní s tím režimem IPv6 Dual Stack Lite. A potom ke konci prezentace mám zmíněno, o jaké typy zařízení se jedná. No a ten čtvrtý bod, to není jako spíš cíl, a jenom poznámka, že ten přechod, který teďka plánujeme na 6, se zatím netýká služeb UPC Business SOHO klientů, to znamená těch, kteří jsou připojeni prostřednictvím kabelových rozvodů. Jo. Tak. To je jenom pro zhrnutí, jak vypadá situace nyní. Jo. Ty žluté obrázky, to podbarvení žluté je IPv4 internet, hraniční router, tady se nejšíme asi od žádného operátora. DHCP verze 4, cluster, DHCP serveru s georedundancí, CMTS, to znamená to zakončovací zařízení kabelových modemů, na jedné straně 10-gigové interfejsy směrem do internetu a na druhé straně RF elektricko-optické převodníky do HFC sítě a u každé domácnosti potom kabelový modem. Ten může být ve dvou režimech, router nebo bridge, že to router, tak má veřejnou IP adresu a zároveň privátní pro monitoring účely, že v modu bridge, tak má privátní IPv4 adresu. Jo. To asi znáte všichni, to nebudu možná moc nějak rozebírat, kolik máme času. No.
Tak jak bude v situaci vypadat nově? Co nám tady přibylo? Přibylo tady to šedomodré podbarvení, což je jakoby šestkový internet. Dneska jsme ve fázi, kdy máme veškerá konektivita do zahraničí, je zprovozněna již několik let přes Aortu vlastně, ta je ve full dual stacku. Všechny ty hraniční routery vlastně provozují, mají přístup jak do šestkového, tak čtyřkového internetu. Není tady nějaká zvláštní cesta, která by vedla do šestkového internetu, jenom na pronázornost té prezentace. Co nám tady přibylo na síti a je v provozu už AFTR, Carrier Grade NAT, ten je plně v provozu otestován a běží na něm několik desítek, možná přes stovku klientů testovacích. Dále k čemu došlo, byl upgradeován cluster DHCP cluster serverů z verze 4, byla přidána ještě verze 6. Dále, či to je také plně funkčně v provozu. Co jsme taky provedli, bylo ukončení nastavení všech těch CMTS zařízení do režimu do full dual stacku, taktéž plně v provozu. Pak jsou tady ještě další systémy, které nejsou tady zobrazeny, ale souvisí s tím, abychom mohli poskytovat službu IPv6 dual stack light. To jsou takzvané ty provisioning systémy, co má. Ty určují, jaký klient bude v jakém režimu, jestli IPv4 nebo IPv6 dual stack light, tak vyběží někde tady v pozadí za DHCP serverem. A ty jsou taktéž v podstatě otestovány dneska na 100% funkčně v provozu připravené. A ještě jedno řešení tady není popsáno, a to je vlastně systémy, které jsou potřeba pro data retention a low for intercept. Ty byly taky nedávno, jejich testy byly také nedávno ukončeny. Tak, pak tady máme kabelové modemy, tři typy v současné době, které podporují IPv6 dual stack light. Zvláštnost oproti té původní verzi je, že ty modemy fungují jenom výhradně v režimu router. To znamená, není možné v menu přenastavit do režimu bridge. Tady ty dva obrázky popisují dvě možné situace, které mohou nastat. Buď klient má jenom podporu IPv4, pak dostává privátní IP adresu, funguje jenom po IPv4 přes IPv6 tunel na AFTR a dál do IPv4 internetu, anebo má teda konektivitu, teda zařízení s podporou obou protokolů, pak dostává opět privátní IPv4 adresu a veřejnou IPv6. To všechno je shrnuto ještě zde. Konektivita IPv4 je privátní, IPv6 public a do 4 se dostane přes dual stack light. Do 6 nelze a 6 do 6 nativně a do 4 se také nedostane. Musí mít prostě stanici s IPv4 protokolem nainstalovaným. Tak. Když to takhle shrnu, tak v současné době běží asi několik málo testů, které během několika dnů ukončíme, takže předpokládat, že během několika dnů, maximálně týdnu, bychom zahájili provoz pro nové klienty s IPv6 dual stack light. Tak. Tady to je konkrétní situace, která nastane po připojení klientských stanic za kabelový modem. V tomto případě to jsou dvě mobilní zařízení, pardon, jedno mobilní zařízení a jeden počítač. Čili klient dostává privátní IPv4 adresu a šestkovou. To je Wi-Fi a to je po polance. Jo. Kabelový modem má vanovský interface na šestkové adrese, propojovačku směrem k CMTSC a byl mu přidělen prefix 56 DHCP serveru. Čili my rezervujeme v tom nastavení, které máme, masku 56 pro kabelový modem, který dále předává potom IPv6 adresy koncovým zařízením. IPv6 servery běží taky na protokol IPv6. Ty jsou ale přidělovány pomocí DHCP verze 6 koncovým zařízením. Tak a to je, ještě tady mám potom. To je konkrétně jenom, jak vypadá router advertisement paket, který vysílá vlastně kabelový modem na té místní síti. Přestože je tady uvedeno DNS verze 6, naše cacheovací DNS servery, tak stanice si žádá právě o DHCP servery prostřednictvím
DHCP protokolu verze 6. Máte vlastně odpověď. Jo. To je jediné, co klientská stanice vlastně získává z DHCP verze 6 serveru. No. A pak tady mám... Jo. Pár informací týkající se adresního plánu, který máme. V té horní buňce, to je alokace, kterou máme od RIPu, lomeno 28. To je rozdělená do několika subsítí, konkrétně pro rezidentní sítě vlevo, ten druhý řádek, lomeno 29. Ten je dále dělen na těch X-popů na území České republiky. A to je těch 69 nebo 79 popů, jak jsem zmínil. A na každém popu jsou pak předěleny další skoupy lomeno 41 pro zakončňovací zařízení kabelových modemů. A cable modem prefix delegation je z Moscow lomeno 56. Takže tady máme rezervu něco přes 32 000 IP adres pro klienty. Dnešní osazení těch CMTS počítá tak do počtu 16 až 20 tisíc koncových zařízení na jednu CMTSku. To jsou ty největší boxy, které máme na síti, takže tam nějaká ta rezerva je. Tak a potom kabelový modem vlastně přidělí pomocí slaku lomeno 64. První z sítě IPv6 lomeno 56 adres. Jo. Tak a pak tady mám... Tak, toto jsou tři typy zařízení, které jsme otestovali a které podporují IPv6 Dual Stack Lite. Asi zmíním ten první nahoře, to je Compal typ. Ten má 24 downstream kanálů, 8 kanálů v upstreamu, což je propustnost nějakých 1,2 gigabitu na 160 megabitů ve zpětném směru. 4x IR 45, 2x IR 11 pro hlasové služby a Wi-Fi port. A všechny ty zařízení, ale buď ať už jsou na Ethernetu nebo na Wi-Fi, tak jsou pořád v jedné lomeno 64 síti. Jo. Tak a ty ostatní dva modemy mají trošku horší parametry týkající se propustnosti, nicméně reálná propustnost těch zařízení 400 megabitů do předném a nějakých 80 megabitů ve zpětném směru. Čili z toho pohledu našeho, celá ta síť vlastně od páteře, od zahraničí, veškeré peeringy a transitní konektivita, národní backbone, DHCP klastry, carrier grade na CMTSky, otestované modemy, vše je připraveno na spuštění vlastně služby IPv6 Dual Stack Lite. Čili nás se očeká odběr několika dnů, až maximálně teda týdnů, že by ta služba se měla rozjet pro rezidentní klienty. Jo, opět opakuju, netýká se to business klientů, kteří jsou připojeni pomocí kabelových rozvodů, ti zůstávají nadále na IPv4. Takže to je poslední slide. Jestli jsou nějaké dotazy? Dotazů je spousta. přišla prostřednictvím Slido, tak se do nich pustíme hned ten první. Pochopil jsem správně, že za zavedením IPv6 do běžného provozu sítě UPC zákazníci přijdou o veřejné IPv4 adresy? Týká se to nových klientů v této fázi. Nových klientů, a ty stávající naopak teda žádnou IPv6 nedostanou, jestli tomu dobře rozumím. V této fázi ještě ne. Dobře. Předpokládám, že to je jako další následný krok, který by nastal, ale zatím není jako nějaký časový harmonogram na to. Ještě k tomu možná přidám doplňující dotaz. Je tedy vůbec nějakým způsobem technicky možné mít na tom routeru veřejnou čtyřku i zároveň šestkový prefix? Asi to technologii desolet to podle mě vůbec nejde, ne? Nebo... Mělo by to jít. Záleží na konkrétním typu modemu a implementaci toho firmwareu, jo? Protože ty firmwarey, které máme my, tak jsou dělány jako na zakázku a podporují buď režim Dual Stack, nebo pouze IPv4. To znamená, předpokládám, že výrobce by byl pravděpodobně schopen ten firmware upravit tak, aby poskytoval full Dual Stack. Jo. Ale to znamená samozřejmě nejenom ten firmware jakoby dovyvinout, upravit, ale popřípadě ještě upravit ty systémy, které stojí za tím, to znamená, které určují, co klient vlastně má mít. Mm-hmm. Mně spíš šlo o to, jako jestli třeba teďka, když teda zákazník, který má veřejnou čtyřku a chce si ji nechat, jestli třeba je možné
za nějaký příplatek, že bys někam zavolal a řekl jenom aktivujte mi na tom IPv6 a nesahejte mi na IPv4. Ta volba tam není teďka. V této chvíli tam není. Je tam, pravděpodobně tam bude volba, říkám pravděpodobně, protože ještě oficiálně jsme takoby neprezentovali, ale čekávám, že jsou pouze dvě možnosti. Buď jenom 4, anebo IPv6 dual stack. Full dual stack zatím neplánujeme. Dobře. Další otázka. Jak si vedou routery poskytované UPC s ohledem na nastavení IPv6? Jsou už routery IPv6 konformní? Já myslím, že tato otázka už byla odpovězená v té přednášce. A jsou konformní ještě z GPL2 a kde lze získat zdrojové kódy? Ano, to je zajímavé. Jestli v nich běží Linux a pokud ano, kde jsou zdrojové kódy od těch firmwareů? To je nepříjemná otázka. No, takový dotaz jsme už měli kdysi, ale přesně jak bylo zodpovězené. Jo? Děkuji za doplnění detailů. Já jsem tu otázku nosil trochu víc na začátku, tak potom přišly ty detaily k IPv6, tak za to děkuji za technickou prezentaci. A s GPL jsem já se zaobíral asi rok a nedávno, asi před 2 týdny, jsem byl osloven někým, kdo tvrdí, že má asi 20 000 routerů Technicolor a že by teda rádi nějaký slušný firmware. A jelikož já jsem vyloudil z Technicoloru, který dřív se jmenoval Thomson, nějaké zdroje teda k tomuhle, ale ty jsou na GitHubu, ale bohužel teda tam je spousta blobů. Takže jako hlavně co se týče teda toho nejdůležitějšího, a totiž té vrstvy, kdy se to překládá jako toho modemu vlastně skutečně. Takže nevím, jestli tam je nějaká iniciativa třeba začlenit ovladače do jádra. UPC je dost velká společnost, mohlo by se to vyplatit, nevím, možná by to ulehčilo i nasazování IPv6, udělalo to stabilnější koncové zařízení. Mm-hmm. Možná. Tak to spíš na nějakou debatu, jako později, jo, tady asi těžko. Ano, to je trošku mimo nasazování IPv6, já se podívám, co tam je za další dotaz. Chceme IP, to není dotaz. Jsme říkali, že prostě chceme dotazy. Jako SOHO, ano, to jsme tady už možná taky, jako SOHO business zákazník, kdy se mohu dočkat dostupnosti IPv6? Bude stále k dispozici veřejná IPS pro IPv6? Takže říkal jste, že zatím SOHO, ne, zatím i ty business zákazníci nejsou... Zůstávají na 4, jo. Zůstávají na 4, takže zatím... Ano, dneska standardně ti klienti dostávají vlastně statickou IPv4 adresu, takže tam trošku vazba na tu službu, specifikace té služby. Jo. Tahle otázka si myslím, že v podstatě celá ta prezentace na ní odpovídala, takže kdy uvažujete, že budou pro SOHO zákazníky nativně dostupné veřejné IPv6 adresy, dobře, možná můžeme teda říct ten plán. Teďka říkáte, že končíte testování, takže noví zákazníci teďka začnou dostávat IPv6. Pravděpodobně předpokládám, že časem to... Časem nastane pravděpodobně migrace stávajících klientů. Jasně. Záleží na jaký typ mají zařízení, jaké typy služeb a tak dále, to se bude ještě specifikovat. A pak, to ale ten další krok, který já vidím jako logický, ale nevím, jestli nastane a kdy, je zprovoznit full dual stacku pro ty stávající, kdo mají IPv4. Jo. Jaká byla motivace použít DHCPv6 místo Slack? Jaké máte zkušenosti s NetFlow a IPv6? Má podle vás viditelnost do sítě nějaký vztah a výhodu s DHCPv6? To teda úplně tu poslední větu nechápu. Nevím, jestli dokážete... Tu DHCP? Takhle, v zásadě možná... jako pro přidělení prefixu ani Slack se použít nedá. Tam se dá použít jenom DHCPv6, takže tam jakoby není na výběr. A ani jsme neměli na výběr taky, protože... Tak jsme součali s tím nějaké větší skupiny, takže jakoby to řešení se snažíme implementovat ve všech zemích úplně stejně. Jo. Takže pokud tam není nezbytná nutnost z pohledu nějakých specifických požadavků klienta, tak není důvod něco měnit. Jo. Řekl bych, že tady ty otázky se nám tak trošku motají v kruhu, takže... Ještě... Jaký je technický důvod, proč současným 4 klientům nedáte 6 prefix? Technický důvod. To spíš asi rozhodnutí. Je to spíš rozhodnutí, jiným směrem.
Já to nevylučuji tady to, ale říkám, v této fázi to nabízet určitě nebudeme. V této fázi znamená do konce roku minimálně. Mm-hmm. Jo, to se budeme soustředit na nové klienty a popřípadně na ty migrace z 4 na 6. Jasně. Čili tuhle otázku jsme říkali tady, jako existující zákazník, jak se můžeme dostat k IPv6, letos ještě ne, počkat. Je to tak? Mám budem v bridge modu a dynamicky přidělené veřejné IPv4 adresy. Budu migrovaný DSL, kdy? Pokud máte v bridge modu a máte veřejně přidělované IP adresy 4, tak největší pravděpodobností zůstanete na 4. Není důvod migrovat. Jasně. Tohle je zajímavá otázka. To mě taky zajímá. Dá se poslat nějaký další slavný 64 z toho modemu? Neumí to. Zatím to nelze. Testovali to jsme. To je docela škoda teda. Protože když si ten člověk koupí třeba druhý modem nebo druhý router, aby si rozšířil Wi-Fi pokrytí, tak tam už bude teda IPv4 only. Nevylučuji, že tenhle požadavek nějakým způsobem žádáme si u výrobce, jestli by nebyl schopen upravit nějakým způsobem firmware. Jo. Pokud vím, ale je to tak trošku na dlouhou. Jasně, no, já jsem zrovna pozoroval, že ty Technicolor, zrovna jsem viděl přednášku Technicolor na OpenWRT meetingu, že vlastně oni uvnitř běží OpenWRT a to s tímhletím třeba nemá problém. Takže to je docela zajímavé a zřejmě to je nějak ohnuté. Jo, ale zase, no, my dostáváme nějakou verzi firmwareu, tak jo. Nevylučuji, že v jiné verzi to je možný, ale no. Petr Krčmář, CZ, vy jste říkal, že ti zákazníci budou mít přidělený prefix /56. Ten modem, no. Ten modem, ale z něj tedy dál půjde jenom 64. Jenom 64, ano. To není možné prostě. Nejde přidat víc, teďka může nelze. Může ten prefix kratší, /60 to třeba, nebo? Ne. Modem to neumí, tak. Problém je v tom, že to neumí firmware toho modemu. Tak. Tak, aha, děkuji. Jak to vypadá v jiných zemích? To je docela zajímavá otázka s IPv6, co se týče vašeho koncernu. Liberty Global působí v 11 zemích v Evropě, asi nebudu vyjmenovávat, jenom řeknu, že tam jsou všechny, kromě nás a Velké Británie. Takže my během několika dnů Velká Británie, nevím přesně harmonogram, a všechny ostatní mají IPv6 Dual Stack Lite. Možná jedna země má full Dual Stack, jinak ostatní Dual Stack Lite. Dobře. Jo. A tohle už jsme taky zodpověděli, mám pocit, takže bude k dispozici možnost bridge režimu na routerech pomocí speciálního nastavení routerů. Tam je to vyřazeno, nebude. To nastavení vyřazeno, právě tady z toho důvodu. Mimochodem, ještě jedna taková věc, možná to s tím trošku souvisí, zaslechl jsem něco o tom, že v rámci EU se chystá nějaká regulace, v smyslu, že by si uživatel měl mít možnost koupit vlastní zařízení koncové, že by tam mělo být oddělení toho zařízení jako modemu. Takže jestli tohle to nějakým způsobem chystáte se podporovat a v tom případě, jak to bude fungovat? Jestli my jsme takovou volbu, když jsi měli, jo, pak. Protože když si koupím, jako dejme tomu z nějakého obchodu s Alzi, když si koupím nějaký Doxys modem, zapojím ho do vaší sítě, zaprvé bude to fungovat? Asi moc ne. Nebude to fungovat, no, nebude to fungovat. My potřebujeme kromě tady toho, že fyzicky teda modem samozřejmě existuje, tak vlastně sadu šifrovacích klíčů, pod pomocí kterých vlastně distribuujeme konfigurační soubory do toho, jo, takže a ty nerostane běžný uživatel normálně do ruky. To dostáváme my jako provozovatel operátor. Vím, že v Německu existuje taková možnost a tam na to je speciální firmware upravený právě pro ty potřeby německého trhu. Aha. Ještě tady byl dotaz? Radek Zajíc, ten poslední dotaz byl můj a byl míněn ve smyslu, jsem váš klient, chtěl bych využívat IPv6, jsem smířen s tím, že přijdu o IPv4, chtěl bych nativní IPv6, chtěl bych mít ale vlastní router, to znamená, v současnosti mám kompal v režimu bridge, chtěl bych dál mít kompal v režimu bridge a zatím vlastní DS Lite router. Jak tohle udělat? Nelze, teď to fakt nelze. Určitě lze, ale technická otázka je, proč to prostě všechno nelze? Spousta věcí, ale musíte mít nějakým způsobem nastavené standardizované služby. Jo. Čili ano, chápu váš požadavek, asi oprávněný, ale zase z pohledu těch mas, ten váš požadavek bude jakoby individuální. Nebude individuální úplně. A proč se ptám, jo? Protože
IPv6 je vlastně další svět, další internet. Já dneska jako váš klient do tohohle internetu nemám přístup, dokonce skrz kompál mi tunel do 6xsu z nějakého důvodu byl omezovaný na 20 megabitů a bylo to dost nepříjemný a technická podpora tvrdila, že nic není nikde omezený a nikdo mi s tím nepomohl. Chtěl bych nativní konektivitu, teď ta možnost tady je. No. A prostě mě jako klientovi vlastně takhle VPC říká, bohužel jděte jinam, protože i když vám vezmeme adresu verze 4, smiřte se s tím, dobře, s tím se smířím, zajistím si konektivitu jinak, ale ani tu další možnost, to znamená využít vlastní zařízení, vlastní router, tak jak to jde doteď, což by určitě technicky šlo v tom konfiguračním souboru, o kterém jste mluvil, že posíláte klientům, bude o jednu řádku, kde bude nastaveno 1 nebo 0. Ty konfigurační soubory jdou měnit ručně, byť to není standardní operace, to znamená, šlo by to udělat třeba na žádost klienta skrz technickou podporu L2, L3. Otázka je, proč ta možnost... Jste to zkoušel, nebo jste to konfiguroval? Mám informace, že to takhle funguje přímo. Tak jestli máte informace, tak se můžeme o tom pobavit, to není problém. Jo? Dobře, ale tak díky. Máme od výrobce jako informace, že je to dáno firmwarem. Myslím, že už jsme zalezli do příliš technických detailů. Ten poslední dotaz, který se tady objevil, chápu to dobře, že jako zákazník dostanu jen 1.64 prefix. V zásadě ano. Respektive ten modem dostane víc, ale zřejmě teda vy nejste schopni ho z toho modemu nějak dostat. No. Doufejme, že tohle se vám podaří nějak vyřešit. Já tady, protože nám akorát vypršel čas pro tu přednášku, já moc děkuju, že jste si udělal čas. Doufám, že nelitujete toho grilování tady na konci. Evidentně je to věc, která lidi hodně zajímá, takže jako nikde nebyla takhle velká diskuze jako vaší přednášky. Jasně. Ale moc vám za to děkuju, že jste přišel. Já taky děkuju.